nejsrdečněji vítání, vzácní hosté, královská milosti, páni urození, ništění kutnohorští i vy, lidé obecní. Před vašimi zraky odehraje se turnaj. Nech ovace vaše vydají většího lesku slávy slavnostem těmto a klání turnajovému pravdě rytířské. Bojovníkem utkají se soupeřové věrů zdatných, jmen, erbů i titulů zvučných. Neváhám říci, ti nejlepší z nejlepších. A ti to všichni zdraví právě vás! Je třeba kolbiště náležitě otevříti. Proto, páni rytíři, připravte se k otevření kolbiště a vyslat majstři na místa! Jak pravidla turnajová přikazují, je náležitě otevřené a turnajové klání tedy budíš prohlášeno za zahájené. Jen jediný z rytířů se však stane vítězem a proslaví tak barvy a jméno našeho krále, či zvýší věhlas erbu hor Kutných. Nuže, kdo zvítězí? Strana královská? Či strana, která bude hájit barvy vašeho města? Dovol mi, královská milosti, i vy, ctěná veřejnosti, abych z úřadu svého královského herolda, já, Jiřík z Rožmitálu a na Blansku, vám každého z rytířů této spanilé kavalerie, jak náleží představit. Nejprve strana královská. V klání rovném se utká kdo jiný než první králův rytíř Robert ze Šumburku. Nemusím zdůrazňovat, že je to válečník zkušený s pěstí železnou a pádnou a šrámy válečními ve tváři zdobený. Jako obvykle jej doprovází jeho udatný panoš Tomáš ze Sovětčína. Díky, pane Roku, ať vám fortunace! A jako druhý za stranu královskou Vilém Zajíc z Heroltic. Je to bojovník, jak známo, ducha hostivého a všemi masny mazaného, z minulosti rytíře drobet loupeživého. A pan Zajíc mi před turnajem řekl, že dnes vítězí, ať to stojí, co stojí. Takže jsem zvědav, pane Zajíci. A jeho doprovází také udatný panoš Krištof Zube. Výborně, pánové.
A nyní strana Kutnohorská. Slyšel jsem povzdech mnohých dám zde přítomných. Ano, dámy, opět je zde váš oblíbený Jan Hvězda z Kuřivy. Turnajovém, skvělý bojovník a skvělý kumpán. Nemohli byste sobě zvolit lepšího. My vás taky, pane Jene. Nože, zaveďte se, budete mít ještě příležitost aplaus publika si vysloužiti. Po vašem boku stojí, aby ho také představil, Milota Zráječka. Nože, a kdo bude stát jako druhý na straně Kutnohorské? V loňském roce se zde před vašimi zraky přeudatně byla Anna z Rožumberka. Náš král Václav chtěla sice původně povolat některého ze svých skvělých rytířů, avšak milostivě se uvolil, že bude-li lid Kutnohorský to přát, opět se Aně z Rožumberka dostane cti, aby mohla kutnohorské barvy v turnaji hájit. Nuže, vox populi vox dei, táži se vás, chcete, aby Anna z Rožumberka opět stála na vaší straně? Jo! Nechcela představovat tuto spanělou dívku, kterou její otec, pan Petr z Rožumberka, vychoval, jako by synem byla. Její korouhev s rudou rožumberskou růží přímá smyčná Karolína z Krumlova. Pan Petr je zde rovněž dnes přítomen, sedí mezi vámi. Zdravím tě, pane Petře. Bude bedlivě sledovat, jak si jeho dcera povede. Vy pana Petra poznáte snadno, neboť se oblékl poněkud výstředně. Vzal na sebe oděv, který se údajně bude nosit v 21. století. Dobrá, turnaji nech od této chvíle patří vaše síla, odvaha i Před do skvělého potýkání. Nad veškerými regulemi budu bdít a v turnaji za přispění královského šaška spravedlivě řídit a veškeré dosažené body sčítat. Nuže, přistupme k první zkoušce. Tou po starodávném způsobu budiš korzo a lanelo, neboli věnců po veškerém způsobu nabírání. Je to prastará rytmická disciplína, ve které se